chystáš, co dnes a zítra schystáš. Představ si, že v kapse oříšek máš a ten ti dá moc vyzrát. Na ty, kdo s cílem zlým chtějí tvou bránu skřížit, šetři si oříšky pro chvíli zlou, kdy sám si náhle přiznáš. Život je pohádkou nedopsanou, že stát se smí jen třikrát. Snad ti to může znít dnes jako bláznovství. Věř mi, že to je tam na světě nejlepší zpráva pro ty, kdo uvěří, stane se zázrak. Možná, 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 kdo jen to pozná, pozná, pozná. Věř mi, že to je tam na světě nejlepší zpráva. Kouzlo tří oříšků křídla ti dává. Vyhrát, vyhrát, vyhrát. Snad ti to může znít dnes jako bláznovství. Věř mi, že